je to takové vyprávění o tom, jak mladík, který byl vyloučen ze vysoké školy, byl donucen nebo měl možnost prožít nebo opět asi vojenskou službu na venkově v západním pohraničí, tak vzal svou dívku a vyrazili na 3 roky si prostě odbít tu vojnu v podobě té práce. A tam očeká spoustu jako problémů a přijdou do neznámé krajiny, kde nikoho neznají, nemají zkušenosti se zemědělstvím. A postupně se tu krajinu zamilují, postupně se tam jako nějak jako postupně zabydlí. No ale čeká je samozřejmě problémy, že jakým jich knihá zvykem. Čeká je prostě nesnáze a oni to musí nějak překonat. A v té knize jako víc rovin je to prostě, já jsem ze Sudet, tak já trošku pracuju s tou krajinou, která byla po válce vysílená, tak tam to jako s tím trochu pracuju, s zkušeností. Pak ta knižka je plná ilustrací, kde jsem kreslil traktory a nakladače a kombajny, protože to mám rád. A je to takový můj trošku jako můj obor, technika. A je tam trošku tak nějaký naučný povídání o různých, co to je obilí, co to je seno, co to je hospodářské zvíře. A ta knižka je vlastně, hlavně ten příběh, jako vždycky, a pak je tam takové lehké naučné povídání nebo takový jako glosy o různých věcech, které mohly čtenáře zajímat. Tak je to romantika, ta knižka romantická. Je to vlastně pohádka, takže má dobrý konec, pochopitelně. Ale samozřejmě, jako já nevím, jestli to vůbec založit farmu. Tam je to takový trošku, není to vymyšlený, ale tam ty hrdinové mají trošku podmínky, k tomu, že to můžou udělat. Ale asi to není pro každého založit farmu, že je to složitá věc. No, takže je to taková inspirace pro někoho, kdo žije ve městě a chce třeba změnit svůj život. Tak to možná tak by ta knižka mohla sloužit, jako ta inspirace pro toho, kdo by chtěl žít na venkově. No.